No, mňa vykoplo z doménu, keďže som dlho nebol aktívny. Dokonca videa zostávalo 8 minút. Takže ja ho už preruším. No, Kavel, určitě vypadáš svěže, nabitý energií. To určitě. No. Čo včul? Je 7:39, 7:40. Ty môžeš byť dokedy? No, před devátou vypadnu. Pred 9:00, to je hodina a Asi tak 8:45, no, tak hodina. hodina. Čo som mal dobrého? Robil som si praženičku. Rýchla vec, vajíčka. Nič extra, ale rýchle, teplé. Potešilo. Že by sme skúsili teda nejaký ten Arena Commander. Môžem skúsiť. Že by sme skúsili, dajme tomu ten Vanduul Swarm, alebo tie preteky nejaké, Já koop. teď teda ale nevím, jestli Fernet. Já ho vidím v menu v No, partě. čiže vidím, že Tak je v menu. Fernet, jestli seš s náma pořád, tak se jenom pro jistotu zeptám. Chceš se připojit do Arena Commander? Já bych tam nerad vlezl, aby tam chudák vlezl i Já vím, jestli to Fernet zatiaľ a pak iba se divil. Ja si zatiaľ pozriem iba lode, ktoré mám k dispozícii. Když já vlastně nevím, jestli by to tam hodilo. To asi nehodí, ne? Když tam vlezu. I když zase jsme ale v partě. To asi zase dává smysl. Tak já pro jistotu Ferneta radši ladně a jemně. Popostrčíš? A já se ani nemůžu. Proč? No, v menu sa to nedá, iba v hre. Jo. Tak dobře. Tak v tom případě teda musíme do hry. A jdeš do hry normál, alebo? Ti to tam hodí taky, si myslím. S tamtom systém. Nevadí. A nehrál jsem Battlestar Ani Galactiku. já, ani já. Seriál môj obľúbený, videl som ho dvakrát celý. O hre som si niečo čítal, ale hrať som ho nehral. No, Kaba, většinu práce asi budeš muset obstarat ty. Já se budu snažit, jak nejvíc můžu, ale moje dogfightové zkušenosti jsou na bodu mrazu. No já mám teda joysticky vyplay, já ich na stream nepoužívám. Takže Podobně jako parta. na streame nepoužívám headtrack. Expand. Tak, zrušil jsem skupinu, můžeme zpátky do menu. No já stále loadujem. Doufám, že to nebude ten nekonečný loading. No už som tam. Že ja sa aspoň postavím z postele, odlogujem sa zase naspäť do menu. Takže tá Battlestar Galactica to bol ako first person z pohľadu. Ja som bol v tom, že Battlestar Galactica bola stratégia. Enai. Add to friends. Ty si pridával tu Enai do Ne, priateľov. ne.
Odškrcem to. To je predsa len príležitostný. Jo, takže Arena Commander. Select Rent Ship. Tak, co bych si tak měl vzít? No, já bych som si najradšej zobral Drakea. Jak sa on volá? Bukanír? Bukaníra, no. Za 42 tisíc a ja mám 99. Ale ja skúsim Aegis Avengera. Tak ja skúsim Gladiusa. Já nevím, jestli má smysl tady se snažit měnit nějaký komponenty té na mě vyšší dívčí. Takže proč nemůžu vybrat loď? Zapomně chce, kurň. Ano, máme tu aj rakety. No. My tam máme multiplayer. Bundle Swarm pre 1 až 4 hráčov. Z nejakého dôvodu Gladius mi to nechce. Tak nic iného, no tak Erau. Light Fighter. Vieš čo, je to vo výsledku teraz jedno. Si jo, veď. Že ako vravím, ja mám kvôli streamu odpojené joysticky aj ten headtrack, čo mám na hlave, takže to bude tiež amatérska záležitosť. Jaj, kurňa, ja som z toho vyjel. Normálne fungujem v štýle, že sa dostávam do 8. 9. vlny, bez joysticku sa dostávam do 4. a som rád, že som vôbec. Čo mám na hlave okrem plešiny? Romček vianočný. Headstrack. Niečo jak trackier. Čiže pri pohybu hlavou ovládam pohľad v kokpitu. Už prosím kliknúť na multiplayer. No. A pak ten Vandal Swarm. Jestli tady uvidím u sebe. Ja ti to ukážem. Ten head track, ja si zapnem ten ovládací panel. Jo, tady asi panel. Invite, aha, tak ja musím invitenout tebe. Kabal, tady, invite. Zapnu shieldy. Lup. A věď z toho, prosím. Ano. Zkusím poslat teď invite. No, už jsme tam. Super. Tak. Trion by se chcel přidat. Tak pojď, Trion. No, diody světí. Takže já... Vlastne simuluješ pohyb hlavou, ako keby si v tom kokpite sedel. Nemusíš používať na joysticku ten minijoy, prípadne klávesové skratky na pozeranie doprava, doľava, hore, dole. Jemným pohybom hlavou sa otáčaš, kamera priamo v lodi. Uvidíš, za chvíľku pustíme. Nebolí, pretože naozaj hýbeš hlavou minimálne. Takže kľudne môžeš mať aj hlavu opretú, byť v pohodlne opretý a len robíš minimálne pohyby. Prípadne zoomuješ pohybom dopredu, dozadu. Tak ja sa zeptám, neviem, jestli dělám něco špatne, ale... Jo, počkaj, I'm ready. Tak, tu vpravo dole.
Jo, už. Super. Já jsem to nemal zaškrtnuté. Searching for match. Jdeme na Dying Star. Čo je novoprerobená mapa. No. No. Mám ruky a pozerám sa okolo. Doprava, doľava. Môžem nahýbať tak hlavu. Vidím vás nejak niekde. Pozrieť sa zblízka. Ja tam. Na obrazovky. Atrion. Na mapu určite vypadá mnohem líp. Což by bylo divný, kdyby nevypadala. Atrion už to tady kosí. Jo, ale moment, já bych tady rád viděl na displeji a nepřítele. Target. Tady chci vidět z tebe. Tak vypustili jsme raketku. Zaznačky, tu mám doletět. Už dobije ti to, doplní ti to rakety, opraví loď. To asi teď ještě nepotřebuju. Já si doplním raketku. Já mám balistický zbraně. No já mám jednu balistickou, jednu laserovou, alebo dvě laserové. A to nechcu. A tady střílím jak debil. A nemám samozřejmě teď to, že jo. No, tak mě zničí. Bum. Tak, co rakety jsem se zbavil. Respawn. Kde je další? Raketa. Raketa se dá ti zostřelit. Dobrá, takže šetřit municí. Vypadně po zostřelení si choď pre... ku němu pre... Pre náboje. Jsem si naivně myslel, že mám energetický zbraně. Já mám ale asi bug. Mě to kouká do boku. No tak, a nemůžu lítat. Boom. Já nevím kam mířím. Tak aspoň nám robíš ten. Já mám lasery pod pravým aspoň. Moje postava čumí nalevo. Tvoja? Moje no, jako v kokpitu, takže já vůbec nevidím dopředu. Tak F-kom si ho vyrovnaj. Jaj, díky. Tak rakety jsme se zbavili. Ty vole.
Ten sa rozbil. O šutér. Ďalšie rakety. Jo, co to je za loď? Lasery se hned přehřívají. Tak idem si pre náboje. Jaj, minul som. Jared, pokiaľ chceš, tak tam kde som ja, tak je oprava rakety aj balistické. Balistické by ste mi hodili. Pokud je nepotřebujete vy teda. Tak ja mám depleted. Ale už zmizli. Máme tu pekný spam rakiet. No koukám. Našťastie idú všetky mimo. Máme nejaký kontakt. Ty parchante. Bum. Ur. Raketa mi dostala. Nejaký limit respawnu? Myslím, že len 4. Vľavo tak hore máš. Sprdeli za chvíľku. Bum. Ale už by sa mi hodili tie náboje. Super. Tak sa trošku opravíme. Tak som nestihol kľúč. Šupka. Nemám další si. Kde máme kolego? Jo, ešte raz ma skoro dostala raketa.
Proč mi nejde? Tak balistické zbraně jsou velmi účinné, aj protiž, protože prechádzají štítom. Sice so zníženou, zníženou účinnosťou. Ups. Jejda. Yes. Tak, další je kde? To je kabál. Dobrám si rakety. No, tak těch kontaktů je teda docela dost. Hlavně bychom se drželi u seba a išli po tom istom. Jo. Já jenom za váma. A dvě, jo. Vstřelil na mě. Ohňa stráj. Počkej, ten je 12, to nič. Nemá sám. Ustravili jsme mu krídlo. Ale co to je za loď, do čeho jsem to vlezl? A čo to máš? No, teď nevím, na co jsem tam klikal. No, teď já nemůžu vůbec střílet. Bandu, prosím tě, zůstaň na jednom místě a neser. Tak, teraz vybuchni. Pojď, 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 pojď. Tak chytil raketu. Yes. Je někdo další. Shield down. Mám štíty dole. Já si dovolím zobrat balistiku. Já teraz nečítám chat, takže pokud nereagujem, není to tím, že na to vás kašlem, ale že mám plné ruky práce. Už zase střelil, jo. Kde je berou? Musíme zastřelit raketu. To je zbytečné. Tak ale držme se u seba. Ty? Čekaj. Tam to je kdo?
Uf. Toto bolo rýchle, to je super. Prosím, balistiku. Yes. Nejakú raketu si zoberám. Jo, už zase. Ja, poďme sa držať parťáka. Super. Doplníme. Mimochodom, toto je simulátor, není to vyslovené súčasť Resistant Universe. Má to svoje lore, prečo bojujeme proti vandilom týmto štýlom. Jaj. Teraz neviem, teraz som sa zrazil s niekým. Alebo ma niekto sejmul. Tak mi niekto sejmul. Pretože mi nenapísalo, že by ma niekto sejmul. Jo, dobré ráno, Higgs Phoenix. Dobré ráno. Tak toto ma docela mrzí, že som chcípol. No, tak ja už nemám respawn. Takže toto bude moje poslední. Balistika. A poď, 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 kamarád, poď, kde si? Sakra, ja som si prepolnil. Ne, som osvetlený, nevidím. No, to nejaký lepce. Ale je dolu. Jo, to je chaos. Poď sem ten dolu. Jau. Dnes sa bugli rakety. Som zameriaval a zostalo mi to pípať. Asi mi chybí kus křídla. Kde máme Triona? Tam je Trion. Tak idem smerom za ním, aby sme sa drželi pri sebe. Ty kokso, super. Je ďalší. To je Tarkant. Bum bum, vybuchni.
Zameraj mi ho. Máš nejakú patrie. Cipni. Je ďalší. Ja už mám docela načatú loď. Takže už som aj na laseroch. Hej, vybuchni a daj mi balistiku. No pravá aspoň dačo. Doplniť muníciu. Hej, to sa mizne. Jo, alebo to zoberieme. Yes. Super. To jsme asi zvládli, nebo? Yes. No paráda, ty Oxo. Avenger. Super loď. No. Velmi obratná. Vidíte se, 4 jsem zabil. No na 3 ona nemá nikdo. 33. Tak já měl Arrow. No na to, že jsem išel bez joysticku, tak jsem překvapený. Tak tady aspoň vidíte, že opravdu vesmírný souboje nejsou to, co by mě bavilo. A strašně, strašně veľa urobil ten hat-track, protože jsem se mohl jemně otáčať a mohl jsem pozerať, kde stále jsem ho mal na očiach. Zatiaľčo, keď nemám tu pomocku otáčania hlavy, na tom joysticku to není úplně ideálne. My hrajeme další kolo. No, no to automaticky pokračuje ďalej. Kľudne to môžeme prerušiť a skúsiť niečo iné. Môžeme preteky dať. Takže za mňa ten hat-track naozaj super vec. Pri minimálnom pohybe hlavy. Tak za mňa. Som veľmi rád, že som si to poriadil. No, mapa vypadá hezky, je teda pravda, že rád proti hvězdě. No já se teda pozrám, nic nevidí. Co se udělalo v chatu za tu dobu. Momentík. Lidi stávají. Raketa, raketa. Sakra, já jsem čumel do chatu. Dáme aspoň nějakou odměnu za to, že jsme zvládli všech 9 vln. A Rodin se ptá, na kolik přijde ten hat-track přibližně. No já mám open track, čo je homemade. Není to ten oficiální, je to po domácku vyrobený. Vyrobený mě vyšel na 1000
600 korun českých ve počte. Norun oficiálny stojí okolo 5-6 tisíc. Mám aj kontakt na konkrétneho človeka, ktorý to vytvára. Takže keby bol záujem, určite môžem dať kontakt. Jo, Higgs, 20 minút byl pryč, jo, takže neviem, jestli si dal šlofíka. No, bol som sa ospršiť a urobil som si raňajky. A povedz vtip. No poviem vtip. Nejaký, čo tu máme, či nejaký... Vojine. No, než ho řekneš, no? Můžeš prosím tě vypnout moji seklou kamerou, vypadám tam jak debil. Vyzeráš normálně, jak by si se pozeral. Takže jako debil. Dobré, no tak som ti. Tvoja kamera je preč. Já povím nějaký vtip teda. Že asi pojdem do armády. Ženy vraj berú na mužov v uniforme. A odpoveď na to, to není uniformou. To je tým, že vedia, že počúvaš rozkazy a ješ blafy. Kto z vás bol na vojne? Ja bol první ročník, ktorý už nešiel. No vidíš to. Higgs, bol som spal vôbec, kabal? Nie, nespal som. Jared ti už odpovedal, ale ešte ja ti to zopakujem. Nie, nespal som. Uvidím, kedy odpadnem teda. A kto ma kontroloval? Kontrolovali ma priebežne všetci, kto pozerali na stream, pretože stále som bol na kamere až naozaj na, myslím, 13 minút. A potom som si odbehol asi na 5 minút. A inak zatiaľ to držím. Rudin, potom kľudne mi napíš na Discorde, alebo neviem, či si na Discorde. Pokiaľ nie, tak si môžeš pridať tento CZSK, na ktorom fungujeme. A keď mi napíšeš, si na obidvoch, no super. Tak mi prosím ťa napíš tú privát message, súkromnú správu, aby som si spomenul a kľudne ti dám kontakt na človeka, ktorý to vyrába. Funguje to perfektne. Kvalitatívne som bol prekvapený, že to není tzv. Ten home main spojené s drátom, ale piacou páskou. Pozerám. To je z chatu približne všetko. Takže ja sa vrátim teda do hry. Hráte to ešte, či už ne? Či už ste ho vyskočili? No vyzerá, že ste vy asi vyskočili von. Je tu ešte, či už ne? Haló, haló? Kto je tam? Jared zaspal. Jared, spíš? Či sníš? Ja tu sám nebudem. Lebo... Aha, už ste v menu. Dobre, díky, Trione. Tak ja si zase ten hat-track vypnem. Pri streamovaní ho nepoužívam, pretože často pozerám do chatu a pre vás divákov by som sa stále otáčal hlavou doprava. Pri tých somarinách, čo robíme, to není úplne ideálne. Som späť. Super, takže ja som bol spokojný, veľmi spokojný. Zarena Commander,
Nečakal som, že to bude až tak dobré s takým dobrým výsledkom. No, kdybych tam nebyl, tak se to ani nepozná. No právě, že pozor. Ich je tam ku koncu 5 alebo 6 naraz. Takže každý cieľ, ktorý odláka jednoho či dvoch vandúla, je veľký bonus. Pretože keby som tam bol sám, čo sa mi stalo pred 2-3 týždňami, keď som to skúšal, tak všetci sa zamerali na mňa, letelo na mňa 6-7 rakiet. Vybuchol som, dal som respawn a hneď po respawne ešte som sa ani neporiadne nerozkúkal, kde som, tak už na mňa leteli 4-5 rakiet. Takže každý jeden človek, aj keby len lietal a zamerajú sa na neho, je to veľká pomoc. Teraz si môžeme dať nejaký pretek, pokiaľ by si chcel. A no určite môžu, když umím umírat v Arena Commander v soubojích, tak ti ukážu, jak umím umírat i během závodu. Môžeme skúsiť jeden pretek, ten Wanderwall. Ja si ho ešte, naposledy som ho letiel pred asi 5 rokmi. Od doby, kedy do hry prišiel Persistent Universe, tak Arenu Commander som síce zapínal kvôli Wanderswarm, ale samotné preteky nie. Tak mi klidne pošli invite. Čakaj, to nie je co bliká, ne. Green Turtle, čau. Takže multiplayer, Classic Grace. A jak ťa invitnem? Invite. Jared, invite. Přijímám. Tak. Jakou loď? To bych chtěl nějaký ty rychlý, ne? Závodní. Select. Buď si nechám Avengera, alebo si dám 315. Je rýchlejšia, ale není tak obratná. A skúsim ju. Je to moja obľúbená, tak... doporučím ti Argo. Ano, přesně. Já jsem nad tím uvažil, jak jsi říkal, ale zase taková jistá výhra, to není sranda. Alebo by si mohl ještě zobrať Constellation, ta je těž dobrá. Nebo 890, jestli to je. No, ta je úplně nejlepší, protože nevím, či se vojde do těch prstenců, do kterých se máme triafať. Celý pretěk funguje na bázi checkpointov, kedy máme prelietavať cez kruhy v určitom poradí. No tak je to jedno, tady stejně asi není co bych... Nebo Auroru ještě můžu. Ta je těž dobrá. Tady hned první loď, Gladius, je to jedno. Tady, jo, tady I'm ready, už to vidím. Takže já dávám Find Match. Zde ještě nastalo nějaké obtížnosti, tak nevím, co si tam dal. Předpokládám, že je to úplně ta základná. No a mě to bohatě stačí. A ne, toto je nějaká... Toto nie je ta základná úplně. A ty si predo mnou, si prvý. No neboj. Bude jenom chvilku. Papa! Ježiš, já jsem nezapl motory. No tak. Hej, no vidíš to, už jsem. No vidíš to, není to ani pro mě také jednoduché. Tak to se nepovedlo. Prelet. Toto teda nie je ten úplně základný. První výbuch.
Počkaj, kam mám letieť teraz? Mám ako letieť pomal, aby sme nabúrali. No ja som buď zablúdil. Nie, buď dál. A stej zatím projedu Trabantem. Jo, mne to aj ukazuje ten checkpoint, kde ja som ho preletel, sakra. Tam si jak důchodci jezdí 60 po dálnici. Ale teď kudy, jakože dolů? Ne, já jsem myslel, že to bude ta základná trať. To jsem zase něco nastavil, co jsem nechcel. Sakra, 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 sakra a bum. No, teď nevím kudy. Nevadí, že já jsem ještě neletěl ani jedno kolo. No, já jsem se nedostal nic z druhý, alebo třetí checkpoint. Idem dobré. Excellent, to bylo určitě na tebe. Jo. Tak já těž už nebudem lietať jak blázon, ale pojdem hlavně na to, aby som sa někde dostal. Tam jak na ledu teda. Au, druhý výbuch, yes. Jiný. Vybírám zavadu. No pred tými 5, 6 rokmi, keď som lietal, tak to som končieval druhý, tretí, niekedy aj prvý. Rád, že vôbec končím. Keď počkaj, kde ja idem. Á, sakra, zle. No už viem, čo budem robiť vo voľnom čase. Budem trénovať tu na tie somariny. Checkpoint, jo. Pomalšie to už povedať nevedel. Tia. Hovorí to pomaly, aké by som aj ja lietal pomaly. Yes, to bolo asi na teba, že? A mne? On ako prolítnul sem kolem, ale... To trať si skoro vôbec nevybavujem. Jsem stále neudělal ani jedno kolo. Dobrá vizitka. Pokiaľ som si dobre všimol, tak si predo mnou. Jo. Ale už čo skoro ťa dobehnem, dúfam. Jej. Sakra. Jo, dlouhý. Nie. Nabúral som, ale nevybuchol. On končí. To je len prvé kolo z troch. No tak to je trapošina. Jo, kolik to má těch. Já nemám pocit, že jsem tady všechno vyblítl už pětkrát. Jo, aha, tak konečně. Asi, jestli nenabourám. Za sebou první kolo. 5 minut 10 vteřin. Ty brďo. Cílová rovinka. Co do mě nabourá za chvíli. Já 5.32.
starting to separate. Checkpoint. We're seeing a lot of ships struggling to get a hold of this track today. Čiže Jared to vyhrá v Aurore. Není na moje nervy, ale... Kam jako? Já nevím. Já nevím, je tam, aha. Checkpoint. This is just dreadful flying. Průměrná rychlost je asi 100-150 km. Když to jdeš rychlejší než já? Musím zrychlit. Checkpoint. Looks like some of the pilots have chosen to hang back and avoid the whole struggling to win altogether. Checkpoint. Checkpoint. Ale teda je to pěkně, no, pěkně dlouhý, no já věřím, že ten, kdo umí, tak to má, že jo, za chvilku, pro mě je to asi krátký. Musím právě využívat roviněk. Here we go. Ne. Řekla mi tady překáže, jo. Now it's a race. A upřímně, ale nechtěl bych mít takhle byt. okolo kterého lietají takto lodě. Hej, toto není normálné. Já si nemůžu zvyknout na míža klávesnicu. Já tě vždycky dobehnem a rozbijem se. Bum. Ne. Tak skvělou loď mám a taky na dvě věci pilot. Asi teda šnečí rychlostí. Snažím dokončit druhé kolo. A vidíš to, 3 minuty 28. Checkpoint. Zlepšení nečekám. Jo, už jsem se mimo dráhu, jasně. Checkpoint. No, závody mě nikdy nelákali a už vím proč. 3.31. Že všichni snijou. Stop. Kam teď jako? Checkpoint. No, a nevím kam letět. Asi nahoru. Letím nahoru. Já si to tu smažím mimo trať. To určitě dávají lidi jedno kolo za minutu. Tak ono je to celé o tréninku naučit se tu trať. A hlavně manipulácia plynu z 6 dov. Já na klávesnici fakt nedokážem. Když občas pletím pravá, levá, prisky hore, dole. Zapomenu zapnout motory na začátku. Divím se, že stojím. No vidíš, ale máš supera, který se sám rozmlátí.
Checkpoint. Collision alert. Checkpoint. Jsi viděl, jak já tlačím? Tlím svým tělem. Jau. Dobře, to jsem přelí, tak se asi musím vrátit. Moment, já jsem ztratil checkpoint. Já letím jen na opačnou stranu. Komentátor mě fascinuje, jak tady křičí. Naprosto úžasné. Jaký jsme úžasný. Kopne ego, viď? Now it's a race. Checkpoint. The pack's really starting to separate. Checkpoint. Aha. Pomál. Checkpoint. A vybouchnu těsně přes cílem. Tak to musím využít. Dávaj, pojď. Checkpoint. New Horizon Raceway, known throughout the circuit. Ty krása. Ty kok se dívaj, jo. 2 sekundy a něco. Tak to byl porod. No, takže ta... Ty proteky nesú zase taká sranda, ako sa zdá. No to vôbec. Počkaj, prečo som vybuchol? Čak som už nemohol ovládať loď. Ty krása. No. Idem sa pobaviť, teda, čo bolo v chatu po tú celú tú dobu, čo sme súťažili. Ja aj Triona si chtiel taký na závod. Tak môže. No jen běžte, chlapci. Jo, vlastně ty už máš čas, že? No, za pár minut, jo. Takže do menu. Opět zpátky. Ant tu je, dobré ráno. Já vím, divíš se, viď, Trion, ale vyhrál jsem. Tak já jdem do menu. Zázraky se dějí, aspoň ke konci roku. Tichý Bob, neviem či si to čítal, že na závody bola prvá vec, ktorú Star Citizen skúšal a po minúte nadával, čo to kúpil za hru. Ale ako asi bych udelal to samý. No pozerám. Hľadám Triona. Trion. Viete, po ABCD tu je invite. Keby ste chceli ešte tak, kto napíšte. Zatím se loučím. Dobre. Ale neboj, určite ešte dorazím. Tak držím palce, neusni. Zapomeň sprcha, když tak. Ja už mám za sebou. No. Počkaj, hydratuj sa, no. Musím si doliať tekutiny. No a teraz skúsim toto. Tak jo, tak zatím. Díky za spoločnosť. A zatiaľ čakám ťa za chvíľu naspäť. No za chvíľu. Až budeš môcť, tak prídeš. Jasný. Čau. Lassie Grace. A kde sa tu nastavuje... Trať. Trion. Vanredok, nový sledovateľ. Super, vítam ťa. Díky, paráda.
Jarec to teda vyhral, no. Za Aurorou. Trasy sú rovnaké, ale ja som zvyknutý na úplne tú prvú, kde je len takéto koliečko medzi tými barákmi. Toto bola vyslovene bludisko Minotaurovo. No, Han sa pridá. Van Redok, zdraví mistra Kabala. Ja zdravím mistra Redoga. A Jared práve opustil hru, ale ešte sa neskôr objaví. Tak ja teda Rion sa pridal, ja ešte nájdem Hanza. Môže byť teda ešte ten pretek? Ja som sa docela pobavil. Hans B. Invite. Dobre, dám to ešte raz, ale keďže tu nevidím možnosť vybrať trať, tak sa obávam, že nám vybere úplne náhodnú trať. Á, Hans, prvé prihlásenie po peči. To by vadiť nemuselo, však nemusíš sa logovať do Persistent Universe. Trion je ready. Jo, nemáš tam tabulku. Tak počkaj, ja sa hodím. Takže musíš asi lognúť, pretože ja keď dám chcem dať invite, tak to neurobí vôbec nič. Tak my si zatiaľ s Trionom hodíme jeden pretiek, medzi tým si prosím ťa logni Persistent a potom sa pridáš. Takže znovu Trion Invite. Mám 315, ale zrejme ju mám defaultne, takže OK. A dávame Int match. Tri, dva, jedna, start. And another race underway. A počkaj, toto je úplne iná trať. On to preletel, ale aspoň som do toho nenapálil. Yes.
Je Trion, ten už je určitě v cíli, že? To the pilots in this race, I ask, can you go faster? And if yes, then please go faster. This is just dreadful flying. Kde máme ďalší checkpoint? Today's race is turning out to be a real stick breaker. Ja idem do proti smeru. Ja sa netrápim do kruhu v minimálnej rýchlosti. Hej, uveríte tomu? Toto není možné. Bez joysticku ani ránu. No môžem očakávať, že každú chvíľu ma Trion prebehne. A kam čo? Jo, idem zase do protismeru. Jak please go faster? Jak mám ísť rýchlejšie, keď to nedávam ani pri malej rýchlosti? Stop, stop, stop. Checkpoint. Another ring cleared. A už si začínam zvykať. Nutné je ovládať aj bočné trysky, hore dole. Checkpoint. Absolutely incredible.
Aha, to není trubka. Já jsem myslel, že to je tunel. Krásnou mám lodičku. Takže je to ten checkpoint. Takže se k němu vrátím. No, samozřejmě mám odpalený jeden motor, takže když dám čisto len plyn, tak má točí do strany. As an announcer, it's important that I remain impartial, but as a race fan, I've got to say, I hope somebody crashes soon. Some pilots try to win through pure speed, others with precision, and by the looks of it, we have a few pilots out there trying to win through a new strategy. I'm going to dub being awful. With a racetrack this huge, it can sometimes be difficult for pilots to get a full handle on the pace they need to set for themselves. I can't believe I'm watching this. With barely meters to spare and at these intense speeds, those rings pose a significant risk. Checkpoint. Looks like some of the pilots have chosen to hang back and avoid the whole struggling to win altogether. Checkpoint. Excellent. Checkpoint. There are so many drivers in the rear of this pack who have just not had the opportunity yet to show what they can do. Nicely done. Checkpoint. To those of you thinking of becoming pilots, this race should be considered a prime example of how not to win races. Trafím. Checkpoint. Netrafil. No, preteky teda nesú môj obľúbený. Šport. Kde máme ten checkpoint? Trion ešte letí, či už skončil? To a hydrating gel just to shave off those precious few grams from their ship's weight. Jo, ja som zase vynechal. Jejda. Som minul? Minul som, že bráno? Desať minút. Jedno kolo, to ještě není taká hroza. Já netuším, koľko brány ještě predo mnou. Checkpoint. Well, I'll be damned. Looks like some of the pilots have chosen to hang back and avoid the whole struggling to win altogether. Dobré ráno, Lexon. Zvládám to velmi zle.
pretože sa mi vôbec nedarí pretekať. Ale inak, čo sa týka výdrže, časovo, není to tak hrozné, jak som sa bál. Jared mi tu pomáhal sa držať cez celú noc. Boom. A hlavne ma Jared porazil v Aurore. Pretekoch. Ale zatiaľ Trion ešte nenapísal, či už je v cieli, alebo nie. Zameriam sa na bránu a nevšimnem si obrovského baráku. Naozaj asi vyhraj spomalu, ale isto. Jaj, som sa nepozeral. To by ma zaujímalo, kto z vás dokáže letieť horšie než ja. Dúfam, že sa pochválite. Trion ma teraz predbehol. Vyskáčkom. No takže Trion je už v cieli. A ja mám ešte jedno nekonečné kolo. Hrávate ešte niekto vôbec Arenu Commander, tieto preteky? Viem, že je veľký problém zohnať supera, ale aspoň takto koop. Typujem ešte tak 2-3 dní zo 100 kôl a mohol by som si trúfnuť.
No, tak už sa nebudem trápiť. Trione, výborne. Super. Najrýchlejšie kolo. Trion 17 minút. A ja 27 minút. No to je fakt úžasné. Ale to je nejaká blbosť, pretože celkový čas je 16 minút 22 sekúnd. Tak predsa nemôže byť jedno kolo o minútu dlhšie. Hans píše, že je pripravený. Takže kočíme do menu, zoberieme Hanza. No ale podľa reakcií v chatu na tom nie som zase tak zle. Rudin, Lexon, že by to zvládli horšie, no neviem, no. Tichý Bob, dlho to nezapol. Takže invite. A chcete ísť ešte pretek? Hanzi, Trione? Pokiaľ by ste chceli, kľudne dojdite na Voice. Hanza vidím v generál. Pokiaľ chce, tak ho môžem hodiť do streamu. Čau Hanzi. A Triona tiež preťahnem. Čau Triona. Ahoj. Takže chcete ísť ešte tu jen pretek? Jo, jo, jo. Ja to nikdy ešte nelítal, takže... takže na tom nebudem najhoršie. No rozmýšľam, či si nezobrať mpu v kargo. Tom sa hadám nevybúram. A zo srandu si ho zoberem. Bude prča. Môžeš ísť, ako chceš, jo? Není to nejak, aby všichni mieli stejný. Ne. Vlastne to je v tom menu, v ktorom si, tak máš select rent ship. Ty môžeš vybrať akúkoľvek loď, dopožičať. Je to úplne jedno. A pozerám z okna, tak už je svetlo. Tak ja schválne skúsim kartu AL. Jo, a ja nemôžu, nemám dosť peniaz. Původně jsem chtěl to MPUVčko, tak si vezmu něco jiného. No já si berem to MPUVčko. Myslel jsem si, že mám zmáknout tu 315, ale vůbec. Já jsem s ním totiž lietal ještě v době, keď před prerobením samotné lodě a před prerobením trysiek, kedy fungovaly vlastně trysky o výkonu takzvané hlavných motorů. Kedy som dal do strany a ona vyletela do strany. Teraz je tá prodleva, alebo to oneskorenie reakcia, je to kurevsky poznať. Hanzi, potom keď budeš ready, tak vpravo dolu máš I'm ready. Mm-hmm. Aby si sa odfajkol a ja nás môžem poslať. Tak. Ale snad je to... Tam mám tu loď vybranou.
Dávám start. Ideme na to. Ty vandulskú loď. Hej, ty kokso, to není, ja som, bum. Hej, to je šialená loď. Zastav sa, stop. V nákupnej taške nabúram. Ono nejde o to, že by bola rýchla. Ono ide o to, že ona vôbec nezatáča. A ako nám išiel Jump Town? Išiel perfektne. No, tak toto zatáčať vôbec nebude. Ja mám teda väčší problém s orientáciou v tom meste. No keby tam neboli tí checkpointy s tými ukazateľmi, tak ja vôbec neviem, kade letieť. Vrátim sa k tomu Jump Townu. Išlo to super, nenarazili sme na žiadny odpor. Tá loď nezatáča. To nebol dobrý ťah. Zobrať si mopu. Ja pôjdem tak 70-kou stále. Aby som vôbec... sa niekde dostal. Toč. Takže chlapi, mpú ani za Boha. A vandulskej loď odpadlo křídlo. Čic. Aha, ja mám iba pravý motor, takže keď ja pridám čiastočne rýchlosť, tak ma zatočí do strany. Tak toto bude ešte väčší debakel než... dobre. Takže letieť s jedným motorom je šialenstvo. Uf. To som zase niečo vymyslel. Že by niekto nabúral? No ale ja sa musím odpáliť, pretože s jedným motorom je to neovládateľné. Ale ja sa snad ani netrafím do... Jak je tu reset? Je tam backspace? Jo, funguje. Many of the pilots have switched from drinking water during the race to a hydrating gel just to shave off those precious few grams from their ship's weight.
Zatím letím 80 a přijde mi to zatím bezpečné. Checkpoint. Kde je další checkpoint? Jo, na vrchu. Díky Lexone, stav se ještě. Zlatá 315. Myslel jsem si, že menší lodička bude pomalší a ovladatelnější, ale nie je to tak. To Vandusky taky skoro nelítá. Bale? Ano. Nechám tě na krk. Ne. A už jsem tě viděl. Počul, už tě vidím. Teď jsem ztratil checkpoint, kurňa. Už je okolo, že? Jo. Takže Argo mpů nikdy. Ten komentátor to ještě komentuje, jak by som letěl rychlostí světla. Si trošku zrychlím a brzdí. Trochu mě rozhodili ty značky tady. A ještě ten horní ovládací panel mi brání ve výhledě. Myslím čtvrtý checkpoint bez nehody. A keď pri rýchlosti 80 metrov za sekundu to není žiadny zázrak. No naozaj doporučujem, skúste si to všetci. Po tej dlhej dobe oproti Persistent Universe to je rozdiel neskutočný. No, Vandul ma predbehol.
to the pilots in this race, I ask, can you go faster? And if yes, then please go faster. Ne, moment, kam letím? Tak teraz si pomýlil trasu. Super, ďalší checkpoint bez nehody. Ja ani tu loď nebudem natáčať, pretože ona sa ovládá rovnako bez ohľadu na to, či som natočený alebo nie, ale aspoň mám lepší výhľad. Jak driftuje. Stop, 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 stop. Starting to separate. Checkpoint. Looks like some of the pilots have chosen to hang back and avoid the whole struggling to win altogether. I can't believe I'm watching this. That was hot. Checkpoint. Ticho, viď? Při tom závodu všichni, jak se pekelně soustředí. No to se fakt nedá. Dík za vyrušení. To fakt rozhodí. Fakt dokáže rozhodit, keď rozpráva, alebo keď se soustředí na někoho reč. On to malem taky napálil. Ale ne, to je naozaj ovládanie tejto lodě strašně oneskorené. Nie pre nič za nič, je to nakupná taška. Manevrovateľnosť 0 bodov. Ale za pokus to stojí, za tú srandu. Teraz trošku zrychlím. Aaaa! Že by aspoň cez cieľ. Aspoň prvé kolo som si dal. Fakt? 13 minút mi to trvalo. On sa mi aj pekne vysmial. A ja ešte letím. Sú tri kola. No čas už mi to ale nepočítá. Takže bych lítal jenom tak. No a jen druhé kolo, tak teoreticky je možné, že to neubrzdím. Super. Jsem jenom viděl, jak přede mnou ta nákupní taška vybuchuje. Každopádně já už to tady mám asi dokončeno. Naštěstí to tu je omezené časom, takže keď vy doletíte, tak sa nemusí na mňa čakať 20 minút, ale dojde mi čas.
To those of you thinking of becoming pilots, this race should be considered. Jo, vy už ste skončili. Za 5 sekúnd budem na stupni víťazov. Krásne tretie miesto. Adrian nelítal? Lítal, ale skončil. Ja tam vidím jenom 2. Ja vidím 3. Ja 3. Idem na synchronizáciu. Vyhral si, Hanzi. Zajímavé by mě, kdyby jsme všichni tři měli stejnou loď, no, jaký by to bylo. Tak já se rozmlátím v čomkoľvek, tak. Nevím tady, jak lítá ta Vandulská, ale teda oproti Kavalovi jsem měl rozhodně určitě výhodu ve stroji, no. Je rychlejší, ale hůř se ovládá nahoru, vlastně, když se hledá. No, já by, ak nevadí, tak já to hodím zase do menu. Jo. Protože s tou nakupnou taškou se naozaj nedal létat. To, hodí nás to taky do menu, nebo musí každý sám? Já si myslím, že musí každý. Nevím, či si zapamätá paltu, alebo musím znovu invite. No já jsem v lobby. Já dávám Triona invite. Já zkusím teda Avengera. Alebo kľudne si môžeme dať zase Vandulsworm. Ja tady tie režimy neznám, nebo neviem, co všechno tu je, takže ja sa nechám podať. To môžem povedať, že ma to bavilo, aj sa mi to darilo, tak ja to môžem dať asi zrovna, že? Ten boj. No. Vy chcete ešte súťažiť? Nepočul, skúsil som si to, tak ako nepočul. Jestli chceš dať niečo iného, tak dej. Dobre, tak vyskúšame teda opäť Vandulsworm. Ja vás pozvem. Hans a Trion. Ja si nechávam Titana. To predpokladám, že tam sa asi bude strieľať, co? Mhm. Bude to docela chaos. Nejakú mrštnu. Ja skúsim toho Vandulského. Skúsim asi tohle. Bude aspoň sranda. Uvidí sa, jestli tam budú k ničemu. No ja si zapnem headtrack. Čakáme na Hanza. Jo, pardon. V hodě. To je taky nějaký závod? Ne, ne, to je... A mně spadla hra celá. Takže já musím znovu spustit znovu celou hru. Tak do menu jdu. Len pripomeniem, že stále prebieha losovanie o 10 dolárovú darčekovú kartu do RSI Store. Kto sa chcete pridať, napíšte do chatu vykričník, ticket, medzera a počet tiketov, koľko chcete od 1 do 24. Jeden tiket je za
50 vernostných bodov a večer o 8. vylosujeme jednoho vyhercu, ktorý vyhrá túto darčekovú kartu. Zatiaľ je tam 11 ľudí, dohromady už 12 ľudí, dohromady 215 tiketov a zatiaľ celý giveaway trvá 9 hodín 28 minút a potrvá do 20. hodiny večernej dnes. Takže znovu multiplayer, Vandul Swarm, invite Hans, mam, Rion, funguje to rentnutí, když jsem si rentnul loď, tak mě to tam ukazovalo, že se rentne na 3 dny a rentla se na 2713 týdnů. Viem, že toto kedysi fungovalo na tie red kredity. No, za to som to rentnul, ale mám iná hodne dlouho. Dlho som s týmto nefungoval. Ja nemôžu vybrať loď? Respektíve tu, co chci, tak je... Jo, už. Ja ji nemôžu selectnout. Ona už je asi vybraná, ta, co nejde. Jo. Tak to potom je. Hotovo. Já dávám find match. Doufám, že ve streamu to... máš kabal odpočet. Tak. Odpočet. O co tady vlastně jde teda? Teď taky nevybrala loď. No. Mám Merlina místo toho. Ale Merlin. Jsou to souboje všichni proti všem, nebo? Ne, tu bojuješ proti Vandulom. Že to budu umírat pořád. No je 9 vln vandulských. Musíme sa dostať až do 9. vlny. Tak prý ty paprsky odbouchnou loď. Cože? Oni ARSovi změnili počet střel, jo, a rychlost střelby? Nebo to je ještě stará verze? No, toto netuším. ARSovi jsem nelietal. Jo, já budu tu docela často lietať rakety. Mám 43 střel a střelí to docela rychle. Takže předpokládám, že to asi bude ta stará verze. Sbírat munice, jo? Ano. Máš tu rakety, municiu, opravy. Vidíte ještě nějakého? Ne. Červeného. Musím pingnout.
trochu to zlobí monitory, koukám. Zkuste občas pingnúť. Niekedy sa objavia. Hlavne sa zväčšili mapy oproti pôvodným. Ale už párkrát sa mi stalo, že som musel skončiť, pretože som nenašiel nepriateľa. U sebe jednoho. Čo to bolo? Toto zo mňa si nepochopil. No Jašik, pre teba čokoľvek, aj to boom. Ten je 14 kilákov. Ten je už po ňom. Idem kilákov, poďme na ňoho. Teraz zobudíme. Jo, ja som nemal plyn zapnutý, preto stojím. Tak, raketa ho sejmula. To bolo krásne. Raketky. Tak poďme na neho. To bolo pekné. Ide si pre muníciu? No.
dostal zásah, že to bude len o dorážke. Asi pre rakety. Merlin nemá rakety? Merlin nemá, myslím. Ale zatím jsem umřel jenom jednou. Ale i návnada je dobrá. Kde máme dalšího? Vyzerá, že tu máme ešte niekde z nejakého zablúdeného. Á, tam je. No, tu sa medzi tými lúčami nebudem. Další cíl. Ďakujem.
potrebuje muníciu. Náboje. Aj raketky by sa hodili. Tak zase máme niekde nejakého... Raket stojí okolo, kúkam dosť. Máme nejakého strateného zase. No 6-9 vlny je super. Tam je blbé, že máme jednoho Merlina. Více je to na odlákanie cieľa super. A hlavne na odreagovanie je to paráda. Vyhnem, kým to zmizne. Super. Stihol som zobrať muníciu a opravy. Rakety, alebo mám poškodené. Mám rakety. Ja on je ďaleko. Takže zase skúsiť pingovať. Niekde ho tu máme zapatrošeného. No hlavne Arena Commander tu bol medzi prvými, alebo medzi ako prvý mod herný. Ten potom docela dlhú dobu nefungoval. Bol zbugovaný, že sa nedal vôbec hrať. Ale vôbec. Takže je super, že ho zase opravili. Thank you.
Já bych si zabral raketku. Pošleme mu pozdrav. Kde je ďalší pán, ale nie. Tomto je Avenger úplne super. Obratný. Osma vlna z deviatich. Doplníme muníciu. A poďme na ďalších. Takže už 19 z 9. Pošleme pozdrav. Tak to nevyšlo. Balistické. Poď, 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 približ sa. Doplním rakety. Doplniť zásoby, rakety, opraviť. A kde ho máme? Ktorá z nás ho trafí? Že by hotovo? Nie, nie. Áno!
Výborný mod, baví ma. Doporučujem. Arena Commander, Vandal Swarm. Určite ale doporučujem v kooperatíve, pretože keď pôjdete sami, tak tú početnú prevahu ťažko udržíte. Sám keď hrávam, dostávam sa do 5. 6. 7. vlna už je na mňa už moc, pretože tých raket už je 5, 6, 7 na vás. Už to není sranda žiadna. Zopakujeme si, alebo chceš vymeniť loď? A mne to zase spadlo. Je to také krešlo. Pánové, kto z vás měl toho Merlina? Ja. No na to, že měl Merlina, to měl dobrý skóre teda. No najlepšie skóre. Nás pekne vyškolil. To jo. Já jsem si vzal ARS toho Jona. A má tu, myslím si, že to je ta staré nastavení. 43 střel, střílí rychle. Ale stejně většinu jsem řešil přes rakety, stačila jedna raketa. Jo, mimochodom, keď už mi to krešlo, tak si môžeme pozrieť tu na program, čo bude dnes. Dneska ráno o 6. som ho aktualizoval. Takže dnes, behom dňa, budú ešte nejakí hostia, Fenix, Higgs boson, Dadotik a Hans, ktorý je zrovna na Voice-u, takže by som ho zrovna mohol vyspovedať, čo povieš? Že by sme to zrovna... Že by sme to zrovna spáchali. Jaj, čo som zase zmačkol, som si to tu rozhodil. Tak už. Tým nabehnem. No, hru máme. Chcete ešte arenu? No, ja asi, jestli budu odpovídat na něco, tak, tak asi se nebudu moc soustředit dostatečně. Tak si môžeme dať v Persistent Universe nejakú delivery misiu a popri nej môžeme pobaviť. Dobre. Takže ja ťa zvem do party. Trio nechce sa pridať, alebo deliverka ťa moc neláka. Musíš ísť? Rozumel jo. Som? Dobre, dobre. Takže pôjdeme len my. Ahoj. Díky za spoločnosť, díky za hru. Maj sa pekne. No a ja sa ťa teraz pýtam, už sme sa ťa to pýtali v minulosti, ale aby sme si to ucelili. Ano, kole AZ-quizu. Ako si sa vlastne dostal k Star Citizen? No, vlastne přes známé. Už predtým som rôzne slýchával tenhle název, no, název týhle hry a pak jednou parta spoluhráčů, že se do toho pustili skupinově. Tak mi to nedalo, jak furt o tom mluvili, furt to omílali dokola asi měsíc a tak pak mi to nedalo, tak jsem se podíval, no a hned jak jsem to otevřel, ty úvodní stránky, tak to byla tutovka. To byla jasná pak srdeční záležitost. Takže žádný free fly, ne. Žádné testování, prehováraně tě od kamarátov. Tak. Hned Aurora a zrovna v tu chvíli ta parta přestala hrát, takže jsem zůstal víceméně v tom sám. Tak jsem začal sondovat, kde, jaký skupiny jsou a hned hledal nějaký spoluhráče. No já se nacházím na Arcorpe. Já jsem si vybral Lorville. Bajdiny Point. Kvůli misím a když bývají akce, tak většinou se schází na Everusu, tak proto radši tohle. No já bývám klasicky na New Babbage, ale keďže jsme robili Jumptown, tak jsme lietali z Lyrie na Arcorp, alebo na tento Bungee Point. Já mám taky osobně radši Babbage.
Mně se páčí ta architektura. No, přesně tak. Plně to samý, ale kvůli praktičnosti Hlorville, no. Takže to byly tak nějak moje začátky, no a tak jsem začal prozkoumávat lodě. No a když jsem viděl Orion, nebo respektive ten náčrt, tak byla jasnačka, no, co chci. Takže jdeš na Oriona. Tak, tak. Já už ho mám. Takže myslím, že tě nemusím pýtat na tvoje budoucí zameraně. No, to klidně můžeš, protože Orion neznamená, že budu jenom těžit. Já to spíš beru, že chci mít od každého něco. Jenom ten Orion je jakoby jediná loď, která je až takhle v tom velkém měřítku, no. Jo, chci i Vulture na šratování, jo, nepotřebuji Reclaimera, jo, tam chci jenom nějaký to minimum. To samý na boj nějaký minimum. Jo, i na ostatní ekonomický vlastně směry. Na obchod. Úplný minimum to není ten obchod, jo, tam jsem zvolil Merchantmana. Já stále nevím, co si představit pod tím Merchantmanem. Koncept. No, já to zatím vidím jako pojízdný obchodní dům, no, takže je to spíš pasivní obchodování. Bych to asi viděl. Abo přesněji, nevím se představit pozici kapitána také lodi. Ale taky nejsem zrovna jakoby až tolik informovaná osoba jako Fénix. Ten k němu chodím pro informace já, no. Nebo k Jennifer. No však pokud jsi si všiml, tak kolikrát Fénix to tu jo, no. Zachraňuje, co se týká informací. Alebo upresňuje informace, které my podáváme. Viac do detailu. Ty jsi angličtinár, alebo? Ne, nějak extra. Jako text si, podle toho, jak složitý text to je, tak si ho dokážu přeložit. Takový ty základní, obecní, tak z většiny jo, tak z většiny rozumím, ale abych jako mluvil nebo psal, to taky zrovna není moje silná stránka. Takže preklady, které vytvá Phoenix, Higgs, Jared a spolu využíváš? Jo, to rozhodně. Já na originály nekoukám, protože já, když už si něco takhle pustím, tak k něčemu, když něco dělám, takže číst tolik není, jak bych to řekl, pro mě v tu chvíli. Ale rozhodně využívám, no. Já si vypněm headtrack. No a čo by si vylepšil alebo zmenil? Je niečo, čo by si vylepšil, na čo sa týka prekladov, alebo je niečo, čo by si chcel, čo by ťa zaujímalo, ale nerobíme to, alebo chalani, že to nerobia? A věře, pro mě, jako mě tam neschází a nemám nějaké odborné znalosti v tomhletom směru, takže ani jakoby po téhle stránce taky nedokážu říct. Mně se sekol pohled. Teda, nic mi tam nechybí, no. Nenapadá mě, co bych změnil nebo přidal. No, mně přestal fungovat pohled. Tím, že jsem si vypil headtrack, tak já ho zase zapněm. Engine on. Ty momentálně letíš s nějakým směrem? Momentálně vybírám, co vezmu za let, protože nevím, jakým stylem si to představuje, že si každý svoji loď nebo se někde střetnem a... Můžeme si zobrať každý svoju loď. Niekde sa potom stretneme. Môžem prestúpiť potom k tebe. Svoju loď tam nechám.
Ale nevidím ťa na star mape nikde. Ja ťa vidím. A už ťa vidím. Som na Harstu. Tak vložení nejakou loď na Delverky nemám. Kra Andromeda. Je, ja letím momentálne v 400-ke. No, tu ja som... Buď sa mi rozpustil, nebo na něco upgradoval. Takže teďkon 400 nemám. Co ťa spýtam, čo sa týka súťaži? Čo ťa tak napadlo? Idem súťažiť pyramídu. Bylo to víceméně jako... Ale tak proč ne, že? Taky to... Ale tak za pokus nic nedáš. Jo. Třeba bude sranda. Jo, byl to jenom takový... Velice spontánní bych to nazval. Ani jsem nevěděl, co je výhra. Ani jsem netušil, že jenom za účast je něco. Takže vraví spokojenost? Stálo to za jo, to? Jo, jo. Vlastně prvé jsem kolo si myslím nevyhrál. Ne, až nevyhrál. To druhé. Já jsem šel přímo proti Fénixovi, to je jak jít proti zdi. Ale jako... Byl jsem překvapen, jak to dopadlo, protože netušil jsem, že budu mít vůbec nějaký políčko. Bylo to pro mě teda... Bylo to, u mě to bylo o štěstí a náhodě, no. A čo darčeky? Byly dobré? Jo, rozhodně. Star City znovské, alebo mimo? Teď nevím, jaké dárčeky. Myslíš těch 12? Ne, teraz myslím vianočné. Čo bylo pod stromčekom? Bylo tam aj něco zo Star Citizen? Ne, no, respektive tohle si zřizuju sám, takže všechno, co bylo během expa, jsem bral jako vánoční dárek, takže je tam toho spousta. Jak ten Orion, tak i upgrade na Odysseu. Takže já jsem si udělal předčasné Vánoce. No já musím povedat, že jsem robil to samé. Přesně s tou 400-kou. No. Ale jakoby není to věc, co bych po rodině asi nějak šířil, nebo lepší, když nic neví. Jašik sa pýtal, či sme lietali arenu aj v Haukovi. V Haukovi ne. Ale v Drakeovi nespomeniem si ten názov. Hanzi, nespomenie si od Drakea. Na streche má rotačák veľký. Tlas? Nie, Katlas. Je to čisto bojová loď. Má... Na krídlach dva obrovské motory, veľmi rýchla loď. Ty brďo. Ježiši, no. Ne Arrow, ten... Saber? Není... Já teď si nesmím stejí, co všechno je od Drakeu, ale... Dva velké motory... Hned vybavil Saber, ale... Já to zkusím nájsť. Já taky zkusím kouknout rychle. Od Drakeu. Drake Ships. Herald? To asi není myšlený, ne? No, Herald je... Buccaneer. Jo, Buccaneer. V Buccaneeru som bol v aréne Commander a to je masaker. Jsi na Everestu, že? A tam rychle vyletím. No tak. Zrovna sa zobudila dcerka. Tak dobré ráno. Dobré ráno ti praju. Kde chceš papkať? Papať. Tak pokiaľ chvíľku vydržíte, ja malej urobím niečo. Na raňajky. Jo. A potom sa zase vrátim. Ja vypnem head track. Je
Ja vám tu dám takto nejaký pohľad, aby ste sa mohli pozerať, kochať. Ja som... Fénix, Mr. Tesař sa jedno utne. Jo, jo. Takže chvíľku pauzy, idem urobiť cerke niečo na jedlo. Ďaka za strpenie. Hanzi, keby náhodou sa takto pýtal v chatu, kde som, kde spím, jo. Tak prosím ťa, povedz, že čo robím. Díky. Není zač nad tým. Zdá se mi to, nebo vylepšili i trochu optimalizaci. Přijde mi to, že se to méně seká. Dobré dopoledne.
Ahoj. Ďakujem za strpenie. Cerka má raňajky hotové. A ja môžem teda pokračovať. Jednánek, dobrého dopoledne. Predpokladám, Hanzi, že tu ešte si. Ano, ano. Taky som musel na chvilinku odbiehnúť, ale stále som bol na uších. No, dôležitá vec ešte pre mňa. Mne zase došla voda. Že on tě hydratuje, veď, poctivě. No dneska a včera ani nie. Tak. Doplním vodu a môžeme pokračovať. Mimochodom, za celú noc sa udialo docela dosť vecí. Jared so mnou vydržal do takmer 8:45, tým, že sa ešte vráti. Ma docela prekvapilo a som rád, že ma podržal cez noc, pretože medzi 3. a 5. hodinou, presne ako to písal, už neviem presne kto, na Discordu, tak som mal takú tú krízu, kedy už sa mi zatvárali oči, ale super, paráda. Jo, to je ten nejhorší. Tady ten čas. Ja som zvyknutý vstávať o 5. do práce, takže po tej 5. už to bolo znesiteľné. A jak sa to dá zvládnúť, vstávanie v 5? To je o zvyku. No, mne to bude totiž čakať. Ja vždycky, nebo zatím som měl práci, kdy som začínal v 7, takže vstávačka v 6. Teď budu muset vstávat ještě před 5. a kvůli cestě. Hlavně nechodit o půlnoci spávat. To by mě asi ani budík nevzbudil. Dal jsi si nějaké předsavzatí do nového roku? Vyloženě předsevzetí bych to nenazval, spíš bych se k tomu chtěl vrátit a to je trošku upravit své stravování. Protože mám trošku potíže, tak bych to chtěl napravit. Já bych se určitě mal začít vyjadřovat si zeleniny, ovocia. No, to je jedna z věcí. No, jako ono to není, že budu, já nevím, jenom na zelenině nebo ne, tak. Je to určitě. Fakt vyvážené, je to opravdu poctivý. Poctivé jídlo, vyvážené fakt ze všeho část. Takže, já už jsem to jednou jsem to dodržoval. A fakt mi to pomohlo. Nával energie prostě, nebyl jsem unavený. Žáha mě přestala pálit. Pak to pomůže. No, takže tohle no. Nazval bych to přece zatím jako spíš návrat. Druhá krize přijde po 12 hodině, píše tichý vok. No, to je pravda. No, tak. Tak to po non-stopu. To jsem zvedavý, doufám, že to prejdem. Úspěšně. Ty jsi na stanici? Ano, ano, čekám. Tak já těž přistanem. Že mi řekneš třeba pet a já vyběhnu. Dobré. Jo, na takovýhle ty krize, když jsem potřeboval zůstat vzhůru, tak jsem si pořídil jedné kofeinové tablety, protože jsme měli do Norska tak kvůli řízení. Abych prostě to měl pojištěný a nemusel se spolíhat jenom na slovo, že to zvládnu. A teda můžu říct, že jako je to docela účinný. No, vysuněme podvozok a klopněme na pet. A hned se ti pozrem, na kterém jsem.
5.08. Skočil nějaký jiný chuligán, veze mě někam pryč na 0-2, tak hned jak to dojede, tak... Já ti otvorím exteriér. Volím na osmičku. A ty máš nějaké předsevzetí do nového roku? Já? Věnovat se věci rodinky, no. Ne, že bych se nevěnoval. Star Citizenu věnujem vlastně jediný čas cez stream. Ale musíme chodit častější von. Zdravotní procházky nebo vyložený nějaký výlet za historií nebo... Ne. Nebo za přírodou? Kur myslím chodit častější obecně von s dětmi. Na procházky. Takže a... venčení divé zvěře. Už vidím, jak bežíš. Nějak mi kresli FPS, takže... Dado ti, kahoj, ahoj, zatím to zvládám dobré, prvá vlna únavy je za mnou. Kopíše tichý Bob, druhá by mala prísť po 12. Tak já zatvorím interiér. Jen teda doufám, že... A loď nič. Že v dalším roce se mi podaří našetřit na tu novou grafiku. Takže pokus close exterior a nič. Tak hádám se to samo zatvorí při kvantume. Preferuješ balíčky, alebo len priletieť na stanicu, nabrať nejaký tovar a odletieť. No, deliverky som už dlouho nedělal. Naposledy, když jsem tu hru koupil. Byly první mise, abych našetřil na nějaký vybavení, to jsem ani nevěděl, co pořádně se dá dělat. A obchod to samé, to taky. Jsem už asi 2 roky nedělal. No pozrieme se teda na... Takže moje preference v těch směrech nejsou žádné. Jenom se trochu obávám, jestli ty delivery... Jestli to moje grafická karta zvládne, protože jak říkám, teď mi hrozně padly FPSka. Jsem tak. Se měl nějakých 8. Můžeme zobrat zrovna... Prvu, ale já ju nedokážem šernuť. I'm sorry. Due to inactivity, we have been forced to assign your land. Môžeme ju robiť spolu a ja ti potom pošlem polovicu zárobku. Ariel. Asi ako po finanční stránce. Pick up. Asi nestrádám. Spíš asi, abys měl fond do nějakých projektů Citizen. Tak to zatýká in-game, tak těž nemám problém. Dneska jsme si zarobili velmi krásné kredity na tom Jumptown. Ty jsi bol už no, na Jumptowne? Ještě právě ne.
Vlastně co je 3.16, tak já jsem asi měsíc teď ve hře nebyl. Takže vůbec nevím, o co jde, jenom jsem to nějak okrajově získal informace, o čem to rámcově je, že to je něco s drogama, policajti a díleři. No je to PvP event u aktivních hráčů velmi oblíbený. Co jsem sledoval, tak většinou tam bylo okolo 17-18 hráčů na Voiceu. Velká akcia. No, jsem si právě taky všiml, jsem si říkal, co asi dělej. My jsme si to dneska zkusili s Jaredom, s Trionom, s Fernetom. Nenarazili jsme na žádný odpor. Nabrali jsme asi 50 bedničiek. Dohromady asi za milion, tak jsme si to rozdělili. O, tak to je hodně výživné. A těch beden tam je kolik vůbec na tom Jamtownu? Nebo se furt objevují? Nebo tam je taky, tam je lis, nebo skrinka. A tam se dají každých 30 sekund vygeneruje jedna ta bedňa. Tak to je dost výživné. S tým, že nás tam bolo, myslím, 10, takže sme sa striedali. My sme boli 4, kde potom ďalšie dve lode. Ale pointa celého eventu je, že sa o ten outpost má bojovať. Piráti versus tá dobrá strana v úvodzovkách. A ako vravím, žiadny odpor sme tam na žiadny sme nenarazili. Ja som práve videl video, jak nejaký hráč s ostreľovací puškou z hory tam vyloženie ty hráče lovil. Ty mu tam biehali jak slepice na odstrel. No Dadotík. Čau Dadotíku. Kdyby si sa mohol zastaviť. No Dadotík je plánovaný ďalší host. Takže kľudne sa pripojí na Voice. A zrovna Dadotík je jeden z členov, ktorí sa chytili rukavice a začali s nami tvoriť nejaký obsah. Neviem, či si všimol na YouTube, Československo vytvára tie reálie o systémoch, čo mne osobne sa veľmi páči. Zaregistroval som práve hneď ten první. Protože jsem si dal odběr, vyčistil jsem všechny odběry na YouTube, veškerá upozornění a nechal jsem tam pouze dva, pokud vím. A to vás. A tři tygry. Takže... Tam mám už pořádek. A vidím každý vycházející video. Ja pristanem a pokiaľ taký by bol... Taký vám musí brať hodne času, ne? No, zabera to veľa času. Ja jenom pamatuju, když som dělal recenze, kolik času zabralo to stříhání a práce se zvukem a videem. Kombinování a... Ja to mám v tomto zmysle ešte dobré s tým streamovaním alebo približne tie titulky, pretože to môžem prekladať po vetách, po častiach, zatiaľ čo Fénix a Higgs. Keď už to robia, tak väčšinou u toho strávia oveľa viacej času, pretože tiež si Fénix musí robiť nejaké zápisky a potom to ešte nahovorí. Takže by som povedal, že to je ešte o niečo zložitejšie. No poďme si pristáť. Dělali ty recenze, tak to bylo, já nevím, hodinka max dvě hraní, co vlastně
nám dal nějaký základ, pak na to sepsat prostě recenzi. A pak několikrát asi pětkrát déle natáčení trvalo stříhání, aby to bylo v rámci té recenze, jak bych to řekl, aby bylo ve videu to, o čem se mluví. No, aby tam nejel jenom slepě nějaký záznam a mluvilo se úplně o jiných věcech. Tak já skočím pro bedničku. Takže to byl den někdy dva práce, no. Takže to právě si říkám, jak dlouho vám asi tady to taky zabere času. To musí být právě neskutečně silné. A co se týká recenzí, pro nějaký časopis, alebo? To bylo pro YouTubeový kanál Czech LP, pokud se pamatuju, nebylo to asi moc známé. Víceméně jsem se to dozvěděl přes známého. No, pozerám, že je tu 120 stupňov. Já mám našťastie heavy armor. Takže sa zatiaľ nepečiem. Takže ty už vlastne máš skúsenosti s nejakou tvorbou. Dá sa říct, nejsou to nejak začátečnícké, bych to nazval asi. Já se ještě spýtám, ještě Dadotiku, ty jsi stále online v chatu, kludně dojdi na voice, pokud by si chcel být teraz po Hanzovi, že by jsme si urobili nějaký krátký rozhovor, alebo až neskôr. No pokračuj, sorry, že jsem ti skočil do reči. Že jakoby jenom tak nějak základní, protože nebylo to dlouho, to studio pak skončilo kvůli nedostatku času vlastně šéfredaktora, který to měl celý na starost a takže tady tu recenzenskou divizi zrušil a takže asi 2-3 měsíce jsem tam byl nějaký recenze, jsem teda udělal, ale nějaká letitá praxe to není. Co tě tak napadlo? A idem robiť videa o reáliách, o systémoch. Pre YouTube Československo. Hanzi? Ja? Reálie o systémech? Ježišmaria. Dadotík, ne? Ja už som... No už to ide na mňa. No. Už je to tady. Fungujem, ale už mi brzdí trošku hlava. To je na Dadotika, samozrejme. No ja som dostal ranu od bedne, ktorá nám zmizla. To. Takže Dadotik už počul otázku dopredu. Vyjeď nahoru, jestli se to naseklo pod tím. Nebo já vyjedu. Kus ty výjsť. A těba napadlo, že by si zkušal něco v rámci Star Citizenu robiť? Napadlo, ale... nenapadlo mě co. Další věc je časová náročnost, kdy vlastně já teďkon... Jsou nějaké životní změny, takže nevím, jak to nakonec vyjde. Nevím, kolik budu mít času. Může spustit výťah? Jo. Takže i když jsem přemýšlel, co bych mohl dělat, tak i kdyby mě to napadlo, tak nevím, jak bych to časově stíhal. Tak pojďme se vyvězaj s bedňou a já ji vyložím až nahoře. Až na vrchu. Mhm. Ale jaké tu máme šmuhy? A už zmizli, takže to byl iba grafický buk. Přemýšlel jsem, jak bych vám třeba mohl, jestli bych vám mohl vůbec nějak odlehčit. A... Tak například pracujeme na Wikipedii, kde jsou články, či už preklady, alebo všeobecné.
Takže keby ti si mal niekedy čas a chuť, tak určite budeš vítaný. Ja teda presúvam Dadotika. Čau Dadotiku. Dobré ráno všem. Ahoj, ahoj. Takže predpokladám, že otázku si počul. Mierne som ju položil Hanzovi. Alebo chceš ju zopakovať? Bola otázka, jak som s tým začal, nebo co mi k tomu vedlo? No, že čo ťa vedlo k tomu, že si zdvihol tú rukavicu a povedal si si, však idem robiť niečo pre YouTube, no. Pre Star Citizen Československo. No já jsem chtěl prostě zkusit něco namluvit a zajímal jsem se o ten lore. A pak mě napadlo, že bych to mohl třeba poslat Jaredovi, jestli by to nechtěli přidat na kanál. A on řekl, že tam že to trošku vylepšíme a pak by to možná šlo. Tak jsem se snažil to nějak udělat a nakonec to nějak vyšlo. A to napadlo tě to len tak, alebo tě motivovali dubbingy Fenixa Hixa? V podstatě jen tak. Já jsem ve skutečnosti kliknul na Star Mapu, tam jsem prostě kliknul na nějaký systém a ten mě napadlo udělat, no. Což bylo ta osudová chyba, protože jsem si vybral Vegu a to je neuvěřitelně moc loru. Tak jsem to radši přeskočil a první video vlastně bylo až Portany. No ten samotný nápad mne sa strašne páčil. A ako som už v minulosti vravel, alebo v minulých streamoch, toho lore, čo sa týka systémov, je strašne veľa. Takže ja som rád, že si sa do toho pustil a meníš teda v tom pokračovať? Určite. Už mám to hodne akoby napsáno. Teď to nejak se sumírovať a natočiť a hrát. Chtěl jsem teď udělat video na toho nejznámější, nebo na jedno z masových vrahů ve Star Citizenu, ale nějak se mi nedařilo natočit to video, páč nás Microtech furt zabijel. Jaj, takže ty si vlastně zaháňal podklady. Potřeboval jsem natočit nějaký ty scény, ale jakmile jsme vyskočili na Microtechu a šli jsme po něm, tak nás to odpálilo do stratosféry. Tak dovolí mi nastavit, dovolí. A ty si sa teda kedy dostal k Star Citizenu? A ako? No já jsem prvý viděl ten Kickstarter. To jsem nevěděl, jestli to do toho mám jít, tak jsem to vynechal a už asi 2013 jsem si koupil ten starter balíček, 13-14, teď nevím přesně. Ale jsem tady v podstatě od začátku. A už byl i na tom fóru tenkrát, když měl Walter. S Jaredem. A jsme si klábosili. Já budu muset odejít. Dobré. Děkuji moc za pozvání. No já děkujem, že jsi se stavil, že jsi mi ukázal, jako se má lietať pretek, nebo jako se má závodit. A doufám se uvidíme, nebo budeme aspoň počuť zase někdy na dalších soutěžích. Taky doufám další pozvání teda. A mějte se hezky, šťastného Silvestra. Ahoj. Jestli jste si koupili nějaké dělobuchy, tak hezké odpalování. A mě bacha na prsty. A ať se daří. Dobré, díky moc. Čau, čau. Pozdravuji.
Be advised, you are continuing to approach a restricted facility. Trespassing will be treated according to local laws. No, restricted area. Tu sa obávam, že po nás bude niečo strieľať. Dá dotiku, a ty čo preferuješ za gameplay? Čo ťa najviac baví? Obchod, ťaženie, boj. Teď zatím asi nejvíc zatím ťažba, no. Ťažba v prospektoru, ručná. V prospektoru, ale taky rád si taky občas zastřílim, no ale... Už se těším na ty gadgety, na ty asteroidy. Když se narazí nějaký větší asteroid, tak je škoda, že nemůžeš vytěžit, no, sám. A preferuješ solo, alebo multi? Například mall, alebo skôr teda single lodě jako prospektor? Spíš solo, ale jako spíš rád lítám v grupě. Jakože třeba dva mají prospektor, jeden tam lítá s Gladiusem, skenuje a zjišťuje, co by šlo vytěžit. No, já se tu pokusím pristát. A čo sa týka ešte teda tej tvorby videí, chceš zostať iba u tých reálií, alebo myslíš, že by si šiel ešte do nejakých ďalších videí o nie, o iných veciach, o lodiach, alebo engine pak off? V budúcnosti bych chtěl skúsiť třeba nejaký misk udělat, jakoby tu společnost výrobní, ale tam to je tolik. Si na to ještě netroufám. A chci, aby to bylo dobrý. Pokiaľ máte na Dadotika nějaké dotazy, kludně se pýtajte. Nebo posílej ty návrhy, co bych měl udělat. já jsem nechal bedničku na vrchu. Jaký máš názor na tento stream? Vylepšil by si dačo? Je niečo, čo vyslovene sadne alebo nesadne? No, ja som sa zbudil před chvíľkou, alebo včera celý deň prejš, takže som nic ešte nevidel. Akmile som sa zbudil, tak som ti psal. Což sa omlouvam, že tak pozdie. No čak, to je v pohode. Tak pozdie. Záleží, čo to znamená pozdie. Keďže valím non-stopku. Ja odovzdám bedničku. Jak si na tom? No, jak sme sa už bavili, prvá vlna únavy je za mnou. Keďže som zvyknutý vstávať do tej piatej, tak po tej piatej už to bolo OK. Hodil som si sprchu. Raňajočky, raňajky urobil. Vlejs. Mal som dostatočnú podporu. Od... Bol dostatek kafe. No ja práve kávu nepijem. Ale mal som podporu aj od pozeračov. Vždycky tu bolo aspoň 10-11 ľudí. Ktorí komunikovali a teraz som stratil pojem, kde je loď. Máme tu 225 stupňov na planéte. No čo tu máme? Mne sa tu... Ja mne to už nemyslí.
Já tu totiž mám nějaké otázočky. Ako hodnotíš rok 2021 z pohľadu Star Citizen? Si spokojný s tým, čo pridali, alebo si čakal viac obsahu, viac mechaník? Já jsem docela spokojený. Mě to tak nějak nevadí, že to je druhý vývoj. Jako co stihnu, stejně s tím jestli neudělám, vojně taky ne. A funguje to zatím, tak... A jsou nějaké mechaniky, které by si vysloveně chcel vidět v roku 2022? No, hacking. Mě to zajímá. Jestli už tam bude to nabourávání, jestli můžeš ukrást tu loď, hacknout něco. Ale uvidíme, co přidají, no. Trio nám tam písal, že jsem zřejmě letěl nad vězením. Preto restricted area. Líbí se mi to, no, že tam přidali ten inventář. No. To docela oživilo tu hru, podle mě. Většinou, když jsem se pýtal lidí, hráčů, co očekávají, tak vždycky jsme se shodli server meshing. Pyro, nový systém, ale hacking nespomenul, myslím, nikdo. No, server meshing by byl fajn, kdyby přidali, no. Kalibrujeme a 3, 2, 1, start. Čo by som sa ešte spýtal, mne to vôbec naozaj nemyslí. Dúfam, že mi niekto pomôže z chatu. Jaké jste zatím měli hosty? Zatím tu byla Jennifer včera večer. Kde jsme s Jaredom prebrali vlastně, co se udělalo za poslední rok, či už na scéně Star Citizenu, tak v rámci komunit. A hostia na dnes ještě čekají. Čo budú? Ešte by mal byť Phoenix, Higgs boson. A sa ťa spýtam ešte, ma napáda teraz, čo sa týka súťaží. Čo ťa napadlo sa zapojiť do súťaže? Pyramida. Len tak, alebo si si povedal, však bude prča, nudím sa, idem do toho. Či redovou soutěže vždycky byly fajn, když vždycky dělal ještě na těch stránkách, to bylo taky super, takže jsem se na to i docela těšil. Takže obě dvě varianty, byla to prča a chtěl jsem. No a nakonec se ti to vyplatilo. Vyhrál si pyramidu. Čo je super. Nečekal. Trion sa pýta, či som pil. Pil som. Vodu som pil. Ak myslíš to na zdravie. Ale dám si ešte na Triona teda. Smerkru L3. Ty si sa zúčastnil okrem pyramidy ešte aj iných súťaží?
čo sa týka screenshotov alebo lovcov pokladov. Screenshoty som dával a lovce pokladov som taky dělal, ale neposílal som to. Tichý Bob, otázka pre hostia. Aké hry si hral pred Star Citizen? Alebo čo popri Star Citizen hráš? A díky Bob za otázku. Vlastne veškerý RPGčka, no. Já jsem taky RPGčkový. Když něco vyjde, tak si to zahraju, no. Takže Star Citizen je výnimka, čo sa týka simulátorov? Simulátory... Vlastne jo. Star Citizen je taková iná hra, no. Tí se furt vracím. Do teďka si pamatuju, jak jsem chodil ještě v hangáru a koukal na lodě. A to si tiež spomínam. Tam bol ešte tenkrát... Toto je iba medzi zastávka, tu není stanica. Hangárom, no. Gotika jedničku si pamatujú, no. Ten byl super. Oblivion, Skyrim, Morrowind ještě tenkrát. Tichý Bob ty taky? No Gothic, Elder Scroll, toto mne nič nehovorí. Já se teda dopravím na Mikel 1, pretože tu som sa sekol. Myslel som si, že tu bude stanica a nie je. No pomôžte mi trochu s dadotikom. Tichý Bob je v tábore Gothic. Tá séria sa mu vyhnula oblúkom. Zrovna tento štýl hier mňa vôbec nechytila. A Baldur's Gate. To áno. Na Mikael 1 idem kovať loď. Budem úprimný, fakt ma už nič nenapadá, čo by som sa spýtal. Normálne mám otázok hlava haba dej na hodinu a pol rozprávania. Takže určite to na mňa má nejaký vplyv, to preťahovanie času. Okay. Zopakuješ to ešte nikdy? Pardon. No, to sa rozhodne máš večer, pretože no polovicu už máme za sebou, čo je super. A uvidím, ako dopadnem večer. Ja verím, že to úspešne dám, že budem mať podporu. Pretože urobiť program na taký dlhý
stream není fakt jednoduché. Já jsem si to sice rozkuskoval, však tu budeme robiť jedno, tu druhé, tu tretie. V noci jsme sa k jedné, k Arena Commander vůbec nedostali, to jsme mali naplánované od polnoci do druhej. Vůbec jsme sa k tomu nedostali, preťahli jsme rekapituláciu lovcov pokladov a Arenu Commander jsme až dneska ráno stihli. A to vlastně chceme ještě Honona Kabala. Chviličku, mám tu Sinátora. Tyrion, asi příští týden bych se pokusil udělat další. Sorry, že to tak hýbem kamerou. Já mám zapnutý ten head track, já ho vypněm. Tak, až vám tu s tom nerobím bordel. Tak aj Sinátor sa zobudil. Tamávaj, čau čau. To bude strelec do spodnej veže na 400. A Trion má dotaz. Alebo tak, ešte tam je... Trion sa pýta, kedy budú ďalšie reálie? Záludná otázka. Chtěl bych to stihnout příští týden, protože mám dovolenou, tak se zkusím na něco vrhnout. Možná to bude. Takže budoucí týždeň. Korda sa pýtal, akú loď alebo spoločnosť preferuješ? Star Citizen? Misk a Freelancer, to mám od začátku. Takže to je láska na první výbuch. Takže výhľad ťa vôbec netrápi? Vôbec, vôbec. Ešte tenkrát, když to bolo jenom v hangáru, tak tam sa ešte vystupovalo přes tú přední packu. To bolo taky. No do Freelancera, keď sa nastupovalo spredu, tak to bol 90% zabiják. Kedy pri vysunutí rebríku umrela postava. Ale bolo to cool. No, bola to sranda. Teraz sa tomu smejeme. Tedy sme občas na to nadávali. Trion sa potom pýtal, aká rasa sa Dadotíkovi páči a ktorú by si chcel čo do hry čo najskôr? Asi Banu. Asi už je Banu. Sú kočovníci taký pekný. Líbí sa mi to. Páčia sa ti akože, alebo tak, sú ti sympatické výzorovo, alebo v rámci lore? Keďže lore je vec, ktorá ťa zaujíma. Po tom lore, no. A hlavne si myslím, že tam bol vlastne páč už vlastne v tom... V jednom tom videu už byli vlastne fyzicky udelaný. V tý... Kryokomoře. Takže model už asi mají. Jestli si pamatuješ taký to dobrodružný video s těma dvouma holkama. Ano, ano. Ale vůbec si nesom vědomý, že by tam byl. Na konci videa šla jakoby do té tajné místnosti v tom... Čom to lítalo? To byl Mercury? My jo, Mercury a dole ho měla schovanýho. Mrzáku. Tak to sa budem musieť pozrieť, to som si fakt nevšimol. Tak to díky za informáciu. Na čo sa zamerať? Reunion, áno. Reunion sa volalo to video.
Jared na ňo robila aj titulky. A čo ty a angličtina? Je kamaráti? Alebo tiež preferuješ radšej preklady? Je to, u mňa to bída. Ja měl na škole vždycky němčinu, takže teď s tím bojuju. Jaj, to som pretočil. No ja tu pristanem. Dám si na chvíľku odlietania pauzu. Pre tých, čo tu neboli, tak sme sa s Jaredom včera docela zasmiali na prebleptoch a chybách, ktoré sme robili pri nahovorení videí, tak vám to môžem pustiť, aby som to trošku oživil.